Své dětství jsem strávil na Secké přehradě a především v Pardubicích, kde jsem se narodil. A musím říct, že jsem se rybářsky nemohl narodit lépe, protože v Pardubicích bylo neskutečné množství revírů, ať už to byla řeka Labe, Chrudimka, Loučná, a sám moc dobře rozťovíš, kolik pískoven je okolí Pardubic a rybníků i slepých ramen. Takže ke Staráku, k tomuhle krásnému ramínku jsem se dostal až později. Když jsem dostudoval, tak jsem se vydal do světa. Usídlil jsem se vlastně tady v Přelouči, v dalším rybářském ráji. Jak probíhaly tvé začátky rybaření tady? Popravdě řečeno jsem okolní lokality tady v Přelouči moc neznal. Pomohl mi s nimi Martin Hájek, který mi tehdy zaklepal na dveře výrobny a řekl mě, jestli se s ním nepůjdu projít kolem místních lokalit. On jako tehdy ještě hospodář Heřmanova městce a rybářského svazu to tady znal nejlépe. Pamatuju si, byl to tam naproti, když jsem poprvé spatřil Starák a co vám budu vyprávět. Prostě jsem řekl wow a byla to láska na první pohled. Začal jsem tady vlastně chodit se svými pejsky, Mickey a Sandy, spíš na procházky. Rybařinu jsem nechával stále doma a také je pravdou, že jsem ke Staráku chodil ve chvílích, kdy mi nebylo úplně nejlíp, nebo jsem v práci musel rozhodnout důležité rozhodnutí. Stačilo si tady sednout na tohle místečko, podívat se na tu vodu, pár nádechů, výdechů a najednou ten svět byl úplně jiný. Pozoroval jsem tu přírodu, která mě tady naprosto uklidňovala a naplňovala. Byla to taková moje terapie a věděl jsem, kde můžu spatřit amuři. Věděl jsem, kde se třou ryby. Také jsem znal tady rodinku nutrí a ledňáčci. To jsou všechno věci, které mě uklidňovaly a naplňovaly a do té doby jsem absolutně nepotřeboval sem chodit s prutem. Vidím, že tvůj parťák Mickey je stále s tebou. To je těžká chvilka pro mě, protože Mickey, naše cesta, společná cesta života se blíží ke konci a ona už je slepá a hluchá. Už ji nemůžu brát na ryby, protože by se mohla utopit a je to pro mě teďka těžký období, protože s tímto parťákem, tím nejlepším parťákem na ryby jsem procestoval velký kus Evropy a jsem strašně moc rád za každý den i za to, že tady mohu s ní být. Kdy tedy přišel ten den, když jsi se pokusil chytit místní ryby? Kdy přišel ten den, určitě pamatuju si to, jako by to bylo dnes. Podíval jsem se z okna, bylo takový počasí, jak se lidově říká, že by jeden nevyhnal psa a já jsem vlastně udělal výjimku a teple jsem se obléknul. Uvařil jsem si teplý čaj do termosky, vzal jsem Mickey a Sandy a vyrazili jsme. Pro mě vlastně to nebylo úplně těžké se rozhodovat, na jaký místo půjdu. Já jsem moc dobře z předešlých vycházek věděl, že kapři jsou už v Mělčinách, ač bylo opravdu sichravé počasí, chvilku chumelilo, chvilku pršelo, tak ty ryby už byly v Mělčinách, kde nabírali ty denní stupně, ty první sluneční paprsky a hrál jsem si s feederem. Chytil jsem pár kapříků kolem těch 55–60 cm, rozhodně jsem necílil na velkou rybu. Šlo spíš o to poznat ten revír trochu jinak, poprvé rybářsky a nevím, jak to mám vysvětlit. Když jsem ty kapry podebral a pustil, bylo to úplně něco jiného než na jakékoliv jiné lokalitě, kdy jsem... Asi bych to přirovnal k tomu, když otevřete nějakou zajímavou knížku, přečtete první kapitolu a pak potřebujete přečíst další kapitolu a další a vlastně celou knihu, protože vás to tak zajímá. To byl můj případ. Od té doby jsem ke Staráku chodil pravidelně už s rybářským prutem. Jak bych si zhodnotil začátky rybaření? Jaké jsi měl zážitky? Tak musím říct, že i když vám ta příroda vysílá různé signály a ryby se různě projevují, stále vás překvapují a na tom je ta rybařina vlastně vůbec nejkrásnější. To na ty rybařině miluji. A i když jsem to tady znal, dá se říct dokonale, vždycky mě tady ty ryby něčím překvapily. Prvně jsem sem jezdil vlastně se splávkem, poznával tu vodu ze všech míst, provozoval jsem šoulačku, vyhledával ryby
Učil jsem se poznávat, jaké druhy ryb v této lokalitě žijí, což je moc důležité při rybařině, nebo když chcete cílit na velkou rybu. Odchytával jsem ryby z hladiny a také jsem se učil poznávat jednotlivé bublinky na hladině. Jestli jsou od karasů, cejnů, kaprů, menších a větších. Tyto všechny poznatky mě pak pomáhaly při cestě za lepší a větší rybou. Kdy se ti povedlo dostat na lepší rybu? Tak za tu dobu, co tady vlastně chytám, se mě povedlo několik lepších ryb. Většinou to byly ryby, které jsem odchytával taktikou překvapení na šoulačku, kde jsem sledoval vlastně ty bublinky na hladině a rybám jsem předložil kus nástrahy vlastně do cesty. Ale věděl jsem tady o místních rybách, které žijí nebo žili tamhle pod spadlým stromem pod vrbou a byly to 3 velcí šupináči kolem těch 12 až 15 kg a ty ryby se zdržovaly pouze tam, takže bylo to velmi složité se na ně dostat a postupem času jsem zjistil, že ty ryby jsou vlastně nedotknutelní a čím více byly pro mě nechytitelný, tak tím více jsem po nich toužil. Myslíš, že někteří kapři se nepohybují po revíru a jsou pouze na jednom místě? Tak určitě věřím tomu, že některé ryby, možná tady na tom staráku většina ryb má svoje nějaké území, teritorium, každopádně to neplatí pro celý rok. Obecně se dá říct, že ryba se dává do pohybu ve chvíli, kdy dochází k nějakým zásadním fyzikálně chemickým změnám nebo vlastností vody. Určitě ryba se dokáže nebo musí pohybovat v případě, že někde nalezne lepší, nutričně bohatší potravu a jistě jarní období tření, to je vlastně období, kdy ta ryba jde za tím jediným cílem, tím posláním v životě a to je úspěšná reprodukce. Pokud ta ryba v tom revíru najde byť o pár desetin stupňů teplejší vodu, tak v tom území, v tomto prostoru bude se vyhřívat, nabíjet denní stupně, aby následně došlo k úspěšné reprodukci. Ale pak zase ta ryba se stahuje do těch svých míst, do těch svých v uvozovkách domečků a pokud se tam cítí v bezpečí, má tam dostatek přirozené potravy, tak tam zůstává po celý rok. Jakou taktiku si teda zvolil? Tak protože jsem věděl, že ty šupináči z toho místa, z toho svého domečku jen tak nevyjedou, měli tam dostatek přirozené potravy, patentky, mušličky, spadlý hmyz, těm rybám absolutně nic nechybělo, neměli tam žádnou konkurenci v podobě jiných druhů ryb, takže nebylo jednoduché ty ryby přimět k tomu, aby vycestovali dál na to bezpečné místo, kde bych měl šanci ty ryby chytit. Takže jsem musel docílit toho, aby se ta ryba zdálila dál od té vrby. Jednou z taktik bylo těm rybám nabídnout potravu, naučit ji na potravu, která by byla něčím víc exkluzivnějším než ta její přirozená potrava. Snažil jsem se vyrobit námadu, která by dokázala konkurovat patentkám a ty její přirozené potravě, tak aby ta ryba ji začala brát za tu přirozenou potravu a dokázala se i za tou potravou zdálit dál. Zvolil jsem tedy dlouhodobé předkrmování, krmil jsem tady pravidelně, v pravidelný čas, celé 3 měsíce a tu rybu se mě povedlo postupně vyvádět dál. Rybu jsem sledoval, jak vyjíždí na to bezpečné místo, kde jsem měl reálnou šanci rybu zdolat a ten den, kdy jsem vyrazil vlastně s prutem, to se jen tak nedá popsat. Já jsem věděl, že jediná chyba, jediný blbej zvuk, jeden špatný nához a zásek třeba do prázdna nebo zásek do necílové ryby by pro mě znamenal konec a celý ty 3 měsíce práce by byly nivěč. Takže jsem se na to dobře připravil. Ještě před tím krmením jsem si to místo dobře prošel, abych věděl, kam mám stoupnout v tom stulíkovém poli, abych tu rybu co nejrychleji dostal do podběráku, takže jsem byl na to velmi dobře připravený. Nahazoval jsem vlastně bez volova, tak abych měl největší šanci tu rybu chytnout. Sledoval jsem ty ryby po tom zákrmu, jak vyjíždí vlastně z toho svého domečku, z toho svého útočiště a objevovaly se na tom krmném místě ty jemnější bublinky, což byly karasy, cejni a i menší kapři.
ono to takhle platí na všech lokalitách, že ty zkušenější, větší ryby mají takové své průzkumníky, které jim nejdříve to místo, ten prostor projedou. Ty větší ryby to sledují zpovzdálí a když je všechno v bezpečí, tak teprve až potom vytlačí tu menší rybu a dají se vlastně do té žranice. A tu chvíli já jsem potřeboval odhadnout, takže když se objevily teprve ty větší bublinky, začalo se podkalovat dno, to mě naznačovalo to, že najela těžší ryba. To místo jsem přehodil a popotáhnul do těch míst, kde vycházel ten největší gejzír těch bublinek a s napětím v jedné ruce držel prut a v druhý ten vlasec. A sledoval jsem vlastně na hladině ten vlasec, jak jenom prořezával chvilkama tu vodní hladinu a vlastně v tu chvíli jsem absolutně nevěděl, jestli mám zaseknout, nemám zaseknout, jestli to jsou přejezdy vlasce. No ale pak to vyřešil vlastně prudký výpad ryby, záběr, kdy mě vlastně málem ten vlasec proříznul prsty a byl to neuvěřitelný zážitek. Rychle jsem na sebe navlíknul podběrák a běžel jsem, brodil jsem se vodou přímo za rybou. Samozřejmě ta ryba vyrazila přímo do té vrby, ale nedal jsem jí moc šance. Tehdy se mi to zdálo nekonečné, ale on ten souboj netrval příliš dlouho, protože jsem byl na tu rybu dobře připravený a dá se říct, že v krátké chvíli jsem ji měl v podběráku a když jsem ji dostal vlastně do toho podběráku, tak jsem ji držel, díval jsem se na ní. Pro mě to byl okamžik, na který budu dlouho vzpomínat a možná, že jsem takovej ve svém rybářském životě nezažil, protože na jedné straně jsem byl hrozně šťastný, plný emocí, dojmu, ale na druhé straně jako by tou rybou něco končilo a tehdy mi došlo, že možná jsem dočetl tu knihu. Musel to být neuvěřitelný zážitek, přitom všem se mi honí hlavou, jak jsou kapři chytří, jak jsou inteligentní. Lze vůbec mluvit o inteligenci? Mnoho rybářů tvrdí, že kapr je hloupé stvoření s nepatrným mozkem, bez inteligence, pouze s 3 vteřinovou pamětí, řízený slepými instinkty. Já sám jsem se na rybářské škole učil, že vyšší forma inteligence není u kaprů rozvinutá, tudíž není kapr schopen analyticky přemýšlet. Možná, že slovo inteligentní není pro vystižení této kapří vlastnosti zcela dokonalé. Co vlastně znamená definice inteligence? Definovat znamená omezovat a definovat takovou kapří vlastnost, jako je inteligence, nemůže být vlastně nikdy dokonalé. Já sám za sebe můžu říct, že kapři jsou tvorové, kteří se dokáží velmi dobře učit ze svých vlastních zkušeností a sám moc dobře vím, že rybáři, kteří ty ryby podceňují, dosahují o poznání slabších výsledků než rybáři, kteří o svém soupeři přemýšlí s pokorou a přemýšlí o té rybě jako o rybě, která je vybavena určitými smyslovými ústrojími, kterými dokáže nám čelit. Když jsem u těch smyslových ústrojí, my všichni moc dobře víme, co kapr je schopný, jak se dokáže dobře orientovat v prostoru, jak dokáže dobře využívat svoji postranní čáru i v hodně zakalené vodě a také moc dobře víme, jak kapr dokáže analyzovat vlastně okolí pomocí čichových receptorů. My víme, že kapr umí dokonce poznat nutriční hodnotu nějakého sousta, nějakého předmětu, nějaké návnady, aniž by ji pozřel, vlastně svými ústy ochutnal. To je něco, co málo který živočich umí, takže já kapra beru s velkým respektem. Ti rybáři, kteří tvrdí o rybě nebo o kaprovi, že je hloupé stvoření, většinou na to přicházejí na soukromých revírech, kde ta obsádka je přerybněná a ty rybě nezbývá nic jiného, než přijímat umělou potravu hozenou od rybářů. Takže ta souvislost je nejintenzivnější s přirozenou potravou. Pokud ta ryba nemá tu přirozenou potravu a je závislá na ty umělé potravy, na ty potravy, kterou jí hodí rybář, tak musí riskovat, chce přežít a tudíž v tu chvíli mají ty rybáři spoustu záběrů a myslí si, že tu rybu dokáží chytit na cokoliv a kdykoliv. Pokud ty rybáři vyjedou na takovýhle revír, jako je tady Starák nebo Labe, nebo nechci házet všechny soukromé revíry do jednoho pytle, i na těch soukromých revírech, kde je ta obsádka ryb slabší a je tam dostatek přirozené potravy, tak tam už je to o hodně složitější a tam se dá už přijít i na to, že ty ryby opravdu, pokud nemusí riskovat, neriskují, pokud mají dostatek času prozkoumat ten prostor, kde vlastně máme tu svoji nástrahu, to krmné místo, tak nepotřebují zásadně riskovat. Já třeba bych tady u Staráku ještě chtěl zmínit, že
na těchto menších lokalitách je velmi důležité udržet klid, starat se o to, jaké zvuky vydáváme, jaké otřesy na tom břehu. Když si všimneme, ty rybáři se chovají velmi podobně, přicházejí k vodě, něčím přijedou, pokud to je autem na motorce, na kole, vydávají nějaké zvuky, zapichují vidličky, nahazují, krmí, stahují montáže, čistí krmítka a tak dále. Takže to jsou všechno zvuky, které ty ryby mají vyhodnocené třeba i vlastně s nějakým nebezpečím. A ty starší jedinci, řekněme si, který tady třeba ve Staráku žijí 10, 15, 20, 25 let, to nikdo přesně neví, tak ty moc dobře vědí a znají tyto nebezpečné a varovné signály. Tady si třeba rozčo můžeme všimnout, je tady absolutní klid a tady jakýkoliv jiný zvuk je prostě strašně znát a ty ryby ten zvuk vnímají mnohem intenzivněji než my. A v tomhle rozhovoru si můžeš všimnout, nebo si cítil, že tady občas projede vlak. Je to takový rušivý element, ale je to jeden ze zvuků, který třeba my i rybáři můžeme využít k té naší taktice, k našemu prospěchu. Zkus zavřít oči a poslechnout si ten vlak.
to zvuk, který ty ryby znají, berou ho za vlastně přirozenou součást celého života tady ve Staráku, tudíž není pro ně nebezpečný, ale nám může pomoct. My v tomhle zvuku můžeme nakrmit, můžeme nahodit, můžeme vlastně dostat montáž na místo, aniž by ta ryba to úplně tak slyšela. Takže to je možná jeden z těch vnějších vlivů nebo faktorů, které mi tady pomohly být úspěšný. Takže i okolní zvuky je třeba vnímat. Více jak 1 desetiletí jsem strávil na této nádherné lokalitě a to je v rybářském životě hodně času. A i přesto musím říct, že se všechno mění. Každý rok se mění, ryby se učí, i ta příroda celá je prostě jiná. Každý rok je všechno jinačí. A když si myslíte, že jste téměř vítězem, na všechno jste přišli, každý rok se dá říct, že začínáte úplně od znova. Vlastně ten obrovský strom, ta dominanta tohohle jezírka se poroučela letos k zemi. Já bych všem rybářům chtěl říct, aby vnímali okolní přírodu a užívali si to, jak jen můžou. Život je moc krátký.